Dobrý den, jmenuji se Karel Krupa a jsem realitní makléř ze společnosti Remax. Tuto prodejnu jsme prodali zhruba před 3 měsíci, s tím, že tady nic nebylo. Bylo to tady holé, vystěhované. A dneska se tady nachází český obchod s domácími potřebami. Prodejna se nachází na Palacké. A abyste to měli jednodušší pro navigaci, tak z tohoto směru se sem dostanete z autobusového nádraží a tady po té straně máme galerii Pošta. Takže jste srdečně zváni, ode dneška máme otevřeno a přijďte se podívat, máme v Chomutově další krásný obchod.